Chceme vás všechny odměnit. A to ne klasickým výprodejem, který máme teďka až 44%, ale něčím mnohem větším. Připravili jsme pro vás neuvěřitelnou soutěž. Když jsem začínal, bylo mi teprve 17 let. Byl jsem mladý naivní kluk, kterému jen tak nikdo nevěřil. Několikrát jsme si sáhli na dno, přiznávám se. A nejsme v tom sami, viděli jsme i mnoho dalších dílen zabírat, propouštět. A právě v těch těžkých chvílích jste tedy vy, kteří nám dávají energii, podporu a důvod, proč to dělat a pokračovat v tom dál. Proč stále vymýšlet nové modely, proč se snažit, aby ševcovina tady mohla být na pořád. Vaše podpora dokázala i něco, co jsem si dřív vůbec nedokázal představit. A to, že jsme právě my těmi, kteří pokračují v odkaze legendární české značky Bottas, která v letošním roce oslavuje 76. narozeniny. A proto jsme si pro vás připravili soutěž, která tady ještě nebyla. Každý den vylosujeme jednu objednávku, která bude zcela zdarma. Vrátíme vám tedy peníze. Každý den také bude probíhat losování o toho, který vyhraje vasky či botasky zdarma. Ale to hlavní přichází až teď. Jeden z vás, totiž v krabici od bot, vyhraje zlatý kupon. Když spatříte zlatý kupon ve vaší krabici, znamená to, že jste vyhrál vasky či botasky na celý život zdarma. Každý jeden rok vašeho života dostanete jedny botasky či vasky zdarma. A k tomu všemu probíhá výprodej slevy až 44% na vaše vasky a botasky. Takže teď je ideální chvíle na to si pořídit české boty, protože k ním soutěžíte o tyhle velké ceny.